Když jsi amatér. Akce pri penězka, akce pri penězka, akce pri penězka. Zdravíme vás. Zdravíme vás. Zdravíme vás. Chtěl bych vás pozvat na třetí ročník bike contestu, který se uskuteční v Příboře 25. července. Co mám říct? Přestaň s kravinama. Jsem dal klapku. Zdravíme. Co je, ty píčo? Zdravíme. Zdravíme vás. Tím to bylo vás, kurva píča. Pojď sem, kam jdeš, ty hajzle? Ale malo. Zdravíme vás. Zdravíme vás. Tímto bychom vás chtěli pozvat. Zdravíme vás. Tímto bych vás chtěl pozvat. No, pičo, to co, vole. Zdravíme vás. Tož pograč. Který se uskuteční 25. července v Příboře ve skateparku. Chtěli bychom poděkovat všem sponzorům, kteří nám do píče co říct. Kteří podpořili tuto akci. Jo, přímo. Kteří podpořili tuto akci. Kurva, to je paro. Ahoj, úsměv. Zdravíme vás. Taky zdravím. Se zaběru a píču z toho. Já se tady za chviličku opálím.